Já jsem taky měl psací stroj, ale oni tam jsou takový polštářky filcový a to už nežrali moly. Jo, to je můj první tenhle stav. Musíte často psát, aby ty moly utekly. Já vždycky řeknu nějakou větu a udělám pauzu, abyste si to mohli jste repetent nějaký. No, já to opakuju už právě. Já si nestíhám psát ty poznámky, protože to opakuju pořád.